Je to už po několikáté, co se Rodinné centrum Pastelka rozhodlo dělat takovouhle pěknou akci a chceme dětem Mikuláši přiblížit i trochu jinak, než že nosí jenom velké dárky a že čert straší. Chceme, aby si zažili něco pěkného, aby si odnesli hlavně vizuální zážitek, aby byli společně s rodiči a aby si užili líšeňskou komunitu. Letošní rok poprvé děláme Mikuláše v zahradě Orlovny, protože na naše akce začíná chodit víc a víc lidí a 500 až 700 lidí už se do farního dvora nevejde a navíc je příležitost tuto akci udělat v těchto těch pěkných prostorech a proto je to letos v zahradě Orlovny. Jak se jmenuješ? Každé dítě, které přijde, tak od Mikuláše dostane malinkou drobnost jako vzpomínku na tohleto pěkné setkání a pak má možnost vyrobit si nějaký malý dárek v naší výtvarné dílničce. Setkání s Mikulášem je venkovní akce, kterou pořádá Rodinné centrum Pastelka ve spolupráci s kulturním centrem a také, protože prostory Orlovny má v pronájmu Hobbylab, tak samozřejmě i ve spolupráci s ním. Akce je určena pro všechny, koho zajímá tato událost. Není to ničím podmíněné, nikdo nemusí být nikde žádným členem nebo sympatizantem. Je to o tom, že pokud někdo si chce, a teď myslím na rodiče s dětmi, pokud si chtějí užít setkání s Mikulášem za těchto podmínek, tak jsou srdečně vítáni.